Ďalšia hra sa volá Tiskovka. Je to relatívne nová hra. Jeden z vás bude musieť ísť dozadu, aj so sluchadlami. Nebude počuť, kto je. Napriek tomu zvolal tiskovku a niečo predstavuje novinárom. Ale musí zistiť, kto on je sám. Hej. Koho chcete poslať dozadu? Geniu. Nedelejte to, nedelejte. Tak Michal alebo Genia? Genia. Ako? Geňo, ideš dozadu? Ne. Dobre, tak to chcete, aby išiel dozadu? Ale ja nejdu, tak je to jedno. Nemohli bychom radši seznamku, v tom jsem dobrý. Čiže vy ste traja novinári. Došli ste na tlačovku, ktorú si zvolal v tomto prípade Casanova. Začína sa hra Tiskovka teď. Dobrý den, já jsem svolal toho tiskovku, ale musím rychle, nemám moc času, takže prosím otázky. Luboš Peprný, časopis Extrémní extrémy. Gratulujeme. Děkuju, byl to boj, ale zvítězil jsem. Já jsem Štěpánka Lichá. Jsem moc ráda, že jste svolal tuto tiskovku. Já jsem z časopisu... Jsem z časopisu Ženská pěst a... Chtěla jsem se zeptat, jestli opravdu jste na tohle pyšný. Jsem na to samozřejmě pyšný, protože v životě jsem si řekl, že chci něco dokázat a myslím, že tady to se mi povedlo, že jsem překročil... Překročil jsem svůj stín a... Jsem rád, že po mně aspoň něco zbyde. Nepřijde vám to moc. Naopak, přijde mi to málo, chtěl bych to každý rok vyhrát. Bavíme se o nějaké anketě asi, že jo? Jako... Bavíme se... Dobrý den, dobrý den. Karel Sedlivý. Jste vnuk Holcmana, ne? Nebo co jste? Pojďme, pojďme, pojďme. Z deníku Sebevědomí. Chtěl jsem se zeptat za všechny naše čtenáře, jak to děláte? Dobře, všem dvou čtenářům odpovím. Chce to samozřejmě trošku talentu, samozřejmě, ale talent je, dá se říct, 20%, ale 80% je jenom dřina od říkání. A pak asi trošku toho, jak se říká, pokakanýho štěstíčka, že jo? No já, no. Co trošku, hromada. Tak tohle nezapíšeme ani do našeho časopisu Extrémní extrémy, musím říct. Máte nějaký rituál? Říkal jste si něco při tom? Rituál nemám, ale nosím plyšáka pro štěstí. A já už jsem tady tohle povídal vaší anglické verzi Woman Pance Faust. Takže... to už Karel Stydlivý, časopis Sebevědomí. Ten plyšák... Já vás neslyším, musíte... Ten plyšák. K tomu bych se chtěl vrátit. K čemu? K tomu plyšáku. To byl dárek? To byl dárek od mý maminky. Takže maminka se zúčastňovala také. Maminka se mnou jezdí vždycky všude. Mně teda musím říct, to před matkou vůbec nejde. Mě taky nadej, zavazuju oči vždycky. Já to vypnu. Sám jste trénoval? Sám, protože já jsem začínal hrozně jako mladý a teďka to ještě... Ještě nebrali vrcholový střediska, ale já... Mě by za časopis Sebevědomí zajímala velikost v centimetrech. Mě to sice nezajímá, ale řekněte to. Centimetry, centimetry. Já tam stejně napíšu 12, takže to je. Do 12, takže nejsem basketbalista. 60, to se mě ptáte jako na to? Můžete nám vy nabídnout něco jiného? A nahlas jste se projevoval nějak? Nahlas? Jo, tak ho. Go! Dobře, tak pamatujete si úplně ten první, úplně tu první... Našel jsem ji v lese, byla jedlá... Já se chci ještě teda zeptat, jestli ten pravidelný trénink... Jak... Bůh povídat do sekačky, ne, jsem debil asi. A do koníčky může... Tak, co jsi chtěl ty dva, ty? Karel Stydlivý. A ty už drž hubu, to opravdu nemám. Ať mluví tady ten frajer z toho sebevědomí. Jestli ten pravidelný trénink, jak vy tomu říkáte, může... Jaký trénink, když nejsem sportovec? Pomoc... Jaký trénink asi? No vy tomu tak... Tak přípravu. Přípravu. Když je to pravidelně, jestli to skutečně jako může řešit prostatické problémy. Jak jste nám před chvíli předvedl? Co tady taky dopadne, vole? Tak vole, a mluv ty jenom, dělej. Takže na konívku jste ochoten mluvit. Ale dobře, tak měl jste někdy i muže? Já to zahodím sám. Neměl. Nebo si nejsem vědom aspoň. Neměl určitě ne, to bych si pamatoval. Mluv se, Kačko. Já myslím, že já už vím všechno, co potřebuji. Ano. A mohl bych i... Tak to rozpustíme asi, ne? Děkuju, že jste přišli, mějte se hezky, hodíme se zase někdy jindy. Jak se jmenovala ta poslední? Jaká poslední? Co? Vy voláte, voláte ženská? Budete se ptát vy? Ženská poslední? No. Ano. To nevím. Takže není... Já dělám, že ženský má jako hodně. A jména vás nikdy... Nezajímají vás jména vůbec nikdy? Zajímají mě jména. Řekněte nějaká. Který, no? Jaká jména těch žen bychom chtěli vědět? Jestli to nebyly jen bezejmenné oběti vašeho zádění. Ještě si nejsem jistý. Tak třeba jste na jisté. No? Jsem ten herec, jako. Radoval jsi se předčasně. Proto o tom chceme vyprávět, protože se nedochoval žádný záznam, ty. Tak ono už to je asi dlouho, že jo? Strašně dlouho. Tak, no. Měl jsem hodně žen. Jak se jenom jmenuje? Ty ženy? Ne, teď už ten. Eliška. Karel IV. Mě došly kazety. Co vy takhle v ženský pěstí? Takhle to... Pojďte, vememe to jako seznamku, vememe to jinak, jo? No. Já jsem zrušil tiskovku, pojďme si pohořit jako kamarádi, Já hrajeme hru. S váma my ženský pěstí nemůžeme být nikdy kamarádi. Ne, pojďme, zahoďme brýle, zahoďme kulichy. Ty seš Ondra, ty seš Michal, ty seš to. Já budu hádat. Jsem historická osoba. Ano. Ano. Karel IV. Nejsem. Jsem žena. Proč máte pocit, že jste žena? Ten neskutečný počet všech žen, to je taky nafouknutá bublina. To nebyla pravda. Sokrates! Já čekal Stalina. Jo! Napadla bílá paní, když nejsem paní, tak jsem asi bílej pán. Já myslím, že to je problém, že on není Čech. Ale jako byl jsem, já střídal jsem jakoby hodně, jakoby tohleto. Asi jo, hodně. Asi to muselo tak být. A napsal jsem o tom něco, jako. Casanova.